Jak se zdá, snímky z rudé planety, které údajně ukazují kosti, stavby, monumenty s nápisy, zvířata nebo dokonce kameny, které vypadají, jako by se pohybovaly, už nejsou pro širokou veřejnost překvapením. Někteří tomu říkají odhalení, zatímco jiní to označují za obrovské spiknutí. Nicméně pozornost se nyní zaměřila na bývalou zaměstnankyni NASA, která tvrdí, že v roce 1979 během práce pro NASA ona a její kolegové pozorovali různé siluety lidí na povrchu Marsu, když monitorovali přenosy z přistávajícího modulu mise Viking. Žena, která sama sebe označuje pouze jako Jackie, odhalila svůj neuvěřitelný příběh Johnu Learovi, bývalému pilotovi CIA, který se zabývá i pozorováními UFO a studiem konspiračních teorií. Jackie tvrdí, že když pracovala pro NASA, měla na starosti stahování telemetrie z přistávacího modulu mise Viking. Když s kolegy prohlížela sérii snímků z kamer přistávajícího modulu, spatřila na nich několik siluet. Bohužel to vše zní jen jako další hollywoodský scénář, protože Jackie svá tvrzení nepodpořila žádnými důkazy, jako jsou třeba snímky nebo záznamy dat. Nicméně otázka přítomnosti lidí na Marsu je propírána v médiích už delší dobu. Prozatím je to označováno pouze jako konspirační teorie, ale kdo ví. Rozhovor s Jackie byl každopádně vysílán veřejně v pořadu Coast to Coast. Definice interdimenzionálních bytostí nebo interdimenzionální inteligence obvykle zahrnuje teoretickou nebo skutečnou entitu existující v jiné dimenzi, která je pro nás nedosažitelná a kterou nedokážeme vnímat. Navzdory faktu, že takové bytosti existují pouze ve světě science fiction, fantazie a nadpřirozená, je mnoho ufologů označuje za reálné bytosti. Interdimenzionální hypotéza má množství zastánců, například známého ufologa Jacquese Valleho, který si myslí, že neidentifikovatelné létající objekty a související události představují návštěvy bytostí ne z jiných světů, ale z jiných realit nebo dimenzí, které existují odděleně od našeho prostoru a času. Někteří z ufologů tyto bytosti označují jako návštěvníky z jiného vesmíru. Jinými slovy, Vallée a jeho kolegové se domnívají, že mimozemšťané nejsou skuteční, ale žijí spolu s námi na naší planetě, pouze v jiné realitě, která koexistuje společně s tou, kterou vnímáme my. Tato teorie je alternativou k teoriím o mimozemšťanech, které naznačují, že mimozemšťané jsou vyspělou civilizací schopnou uskutečnit mezihvězdné cesty. Interdimenzionální hypotéza tvrdí, že UFO jsou pouze moderním označením fenoménu, který můžeme pozorovat během celé zaznamenané lidské historie a který byl v dřívějších dobách přisuzovan mýtickým nebo nadpřirozeným bytostem. V posledních letech pak teorii o dávných astronautech. Navzdory faktu, že moderní ufologové a miliony lidí po celém světě věří, že nejsme ve vesmíru sami, mnoho ufologů a výzkumníků paranormálních jevů
interdimenzionální hypotézu přijalo a naznačuje, že tato hypotéza poskytuje mnohem elegantnější vysvětlení teorie o mimozemšťanech. Paranormální vyšetřovatel Brad Steiger v jednom ze svých článků napsal, že máme co dělat s multidimenzionálním parafyzikálním fenoménem, který z větší části pochází z planety Země. Jiní ufologové, jako třeba John Ankerberg nebo John Weldon, kteří interdimenzionální hypotézu také podporují, tvrdí, že pozorování UFO velice dobře zapadá mezi jiné spirituální fenomény. Rozdíly mezi hypotézou o mimozemšťanech a popisy setkání lidí s UFO jsou podle nich příliš velké na to, aby fenomén UFO a mimozemšťané představovali jednu a tutéž věc. Interdimenzionální hypotéza je podrobně rozebírána v knize UFO Operace Trojský kůň, publikované v roce 1970, kde její autor John Keel naznačuje propojení fenoménu UFO s nadpřirozenými jevy, jako jsou duchové a démoni. Někteří si myslí, že teorie o mimozemšťanech naopak převzala některé prvky naznačené interdimenzionální hypotézou, protože tam mnohem lépe vysvětluje, jak by mohli mimozemšťané cestovat vesmírem na velké vzdálenosti. Vzdálenost mezi hvězdami činí mezihvězdné cestování značně nepraktické, alespoň při použití nám známých forem pohonu. A jelikož zatím nikdo nedokázal v praxi demonstrovat žádný způsob pohonu, který by dovolil pohybovat se vesmírem rychleji než světlo, dává interdimenzionální hypotéza prozatím mnohem větší smysl. Podle této teorie nepotřebují mimozemšťané vyspělé druhy pohonu vesmírných lodí, protože žijí na naší planetě. UFO pak nejsou vesmírné lodě, ale zařízení umožňující cestování mezi různými realitami. Jednou z výhod interdimenzionální hypotézy je podle Hilary Evansové, kontroverzní britské publicistky a výzkumnice zaměřující se na UFO a paranormální jevy, to, že tato hypotéza vysvětluje schopnost UFO v mžiku se objevit a zase zmizet, a to nejen opticky, ale i z radaru. Stroje interdimenzionálních bytostí by měly mít schopnost vstoupit do naší reality a opět z ní vystoupit podle libosti, v podstatě zmaterializovat a opět dematerializovat. Další věcí je, že pokud jsou bytosti žijící v jiných dimenzích o něco vyspělejší než my, nebo jsou přímo obrazem naší budoucnosti, vysvětlovalo by to tendenci UFO reprezentovat technologii podobné těm, které předpovídá naše budoucnost. V archivech FBI lze nalézt nedávno odtajněný dokument, který hovoří o interdimenzionálních bytostech a o schopnosti jejich lodí materializovat se a opět se dematerializovat v naší dimenzi. Dokument hovoří o tom, že lodě těchto bytostí jsou skutečné. Některé mají posádku, jiné jsou řízeny na dálku. Jejich mise jsou mírumilovné, protože zvažují obydlení naší reality. Tito návštěvníci jsou podobní lidem, jsou však mnohem vyšší. Nejsou to potomci lidí z naší reality, ale pocházejí ze svého vlastního světa. Jejich svět však není planetou
Podle našich definic jedná se z našeho pohledu o éterický svět, existující v jiné realitě v prostoru, kde v naší realitě existuje země. Jejich realitu a ani svět nedokážeme vnímat. Jejich těla a lodě se samovolně materializují v naší realitě ve chvíli, kdy se jejich oscilační frekvence přizpůsobí frekvenci hmoty v naší realitě. Stejně jako se dokážou v naší realitě materializovat, dokážou se také dematerializovat a během okamžiku tak beze stopy zmizet. Tak a to je konec k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.